Poslední výstraha před popravou. Poplach! Poplach! Lidičky, pomozte! U mě v pokoji je oběšenec! Rychle sem! U mě v pokoji je oběšenec! Pomozte mi! Rychle! Nahoře je oběšenec! V mém pokoji je oběšenec! To je hrůza! Sakra, nechte mě domluvit! V mém pokoji je oběšenec! V mém pokoji? Ne, v mém pokoji! Taková hrůza v mém pokoji! Halo! Co je moc, to je moc. Rychle! Poplach! Poplach! Zavraždili lorda Rashleje! Poplach! Fantomas je v zámku, Poplach! Probuďte se, Bertrande, ke mně! Zavraždili lorda Rashleje! Teď už jdu. Zavraždili lorda McRashleje, rychle, dělejte! Už letím! Poplach! Hrome, co zas máte? Zavraždili lorda McRashleje. To je hrůza. Je mrtvý, leží mrtvý u mě na posteli. U mě na posteli taková Blbče. hrůza. To jsem rád, že vás vidím. To je neštěstí. Ha! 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 Lord Rashley! Oni oběsili lorda Rashleye! Pomoc! Ke mně! Oběsili lorda McRashleye! Ke mně! Lord McRashley visí u mě v pokoji, rychle! Poplach! Poplach! Lord McRashley visí u mě v pokoji! Lord Poplach! Sakra! Lord McRashley visí u mě v pokoji! Rychle! Poplach! Poplach! Lord McRashley visí u mě v pokoji! Co je? Poplach! Co se stalo? Ale nic! Vyměř místo z cesty! Poplach! Je to tvoj!